Rozehrávka se Ústí nedaří a puk sbírá cetinská obrana. A bude se vylučovat. Někde na modré čáře se tam střetli dva hráči, no a máme tady bitku, hráči schodili rukavice a vypadá to, že si v tomto pěstním souboji nic nedarují. A Vstetínský, myslím si, že to byl Holomek, tam povalil jednoho z hráčů Ústí. Hned jsem neviděl, který Ústecký hráč to byl, a nakonec Weber. Tak ti, co se většinou hraje na přetažení dresu přes hlavu, ale tentokrát ten pěstní souboj tedy končí povalením Webera na zem. Holomek už odjel na trestnou lavici, Weber si, myslím, sednul na střídačku. Rozhodčí se teď domluvají, jak tedy řeší to pěstní souboj. No, tady je ještě jednou ten tvrdý zákrok na jednoho ze vsetínských útočníků. Karčík už přestal hrát, no a pak se hráči do sebe pustili. Holomek s Weberem si tady vážně znedarovali. Všechno to skončilo tím, že Holomek zalehnul Webera.